Ahoj. A je to další Whitewater vlog. Tentokrát z Doudlevec v Plzni, kde je dneska otevíračka modelu kanálu v měřítku 1:1, takže se na tom člověk zajezdí. Jsem na to zvědavý, ještě jsem tady nejezdil. Mám půjčenou chili, na který taky nejsem úplně zvyklý, tak uvidíme, třeba bude nějaký eskimák. Tak jdem na to, vystát frontu a do kanálu. Tak jo, to je první nájezd za mnou do tady toho kanálu. Takže teď já to asi myslím na to nejtěžší. Dostat se nahoru je docela makačka a nejde to zadarmo. Vidíte tady, některým to prostě nevychází. Co to takový specifický nájezd, bych řekl. Nebát se toho, posadit se na tu vlnu a sedět tam. Určitě Kubánec by byl moc rád, když se přijedete podívat a zapádlovat si. Myslím, že říkal, že v úterý to bude pro chrýkovky, ve čtvrtek pro slalom. A pokud jste někde zblízka, tak si myslím, že to je super. Jako takovýhle průtok, takovýhle spád, kdykoliv si zamanem tady v Plzni ještě nemáme. Takže hnutím to kladně a doufám, že vyjde ten celý Sulkov.
Si jste to dokoukali až sem, super, a určitě nezapomeňte odebírat a lajkovat Portage. Zatím ahoj.